Ahoj, já jsem Martin z Birekt Alpinu a chtěl bych vám představit tuhletu parádní bundu, která se jmenuje Alpha Active. Bunda je určená na hodně aktivní pohyb, to znamená, že ji využijete na ski alpinismus, využijete ji na běžkách, na zimní běhání, prostě aktivity, kde se opravdu hodně potíte. Základ téhleté bundy je tato chlupatá izolace, jejíž hlavní vlastností je, že velice dobře odvádí pot od těla. Takže i při těch hodně potivých aktivitách zůstanete v pohodě, v teple a v suchu. Tahle ta bunda má izolaci v těle, je to v podstatě taková vesta s hodně elastickými rukávy. Tyto rukávy jsou nově udělané z materiálu Technostretch Grid Fleece, který velice dobře odvádí pot a díky téhleté struktuře taky velice dobře izoluje. Další produkt, který vám chci představit, tak jsou tyhle ty skvělý skialpinistické kalhoty, kterým říkáme Rebel. Tyhle ty kalhoty jsou vyrobeny hybridní konstrukcí, to znamená kombinací několika různých materiálů. Tenhle ten hlavní základní materiál v černé barvě, tak má zevnitř náples termolajtu, takže je velmi příjemný, hřeje, drží vrstvičku teplého vzduchu přímo na pokožce. Ten je potom doplněn druhým materiálem, který je naopak velice lehký a strečový, velmi dobře odvětrává pod těla. A tenhle ten materiál, nebo tyhle dva materiály, jsou doplněné třetím, který je umístěn jednak tady v pase, v sedle, kalhot, takže ty kalhoty velice dobře sedí při jakémkoliv pohybu. Tenhle stejný materiál je umístěn i v krokovém klínu, což vám pomůže při zvedání nohou do výšky. Kalhoty mají tři kapsy, jednu menší v pase, dvě výrazně větší na stehnech. V bocích jsou doplněny větracím otvorem se síčkou. A na koncích nohavic mají samozřejmě stahování, regulaci obvodů, vnitřní gumu, proto aby kalhoty nesklouzly z přeskáče. A zároveň vám umožní díky těmto malým okýnkům dostat se k přepínání chůze sjezd na vašich skialpových botách. Pokud máte regulaci přeskou, je možné se k té přesce dostat takhle z boku.